Globální jaderný konflikt podle mě na 99% nemůže nastat. A teď vám řeknu proč. Na světě máme zhruba 13 000 atomovek. Z toho 90% vlastní buď to Rusko, nebo USA. V reálném válečném konfliktu by každá tahle mocnost odpálila zhruba 600 hlavic. Přičemž na to, abyste rozpoutali doslova apokalypsu na Zemi, vám jich stačí odpálit jenom 100. Ubezpečuju vás, že dokonce i Rusko moc dobře chápe, jaký globální katastrofální následky by takováhle válka měla. Američani i Rusové prostě ví, že takováhle válka nemá vítěze. Takže za sebe říkám, buďte v naprostém klidu. Podle mě se to na 99,99% prostě nemůže stát. A nebo si myslíte něco jiného? Napište mi svůj názor do komentáře.